A jak se taky? Cover me while I reload. Kámo, to je. Můžeme se zastavit, no. Musíš jít nahoru. Zkouším to. Počkej. My leg! Daj si srandu. Co je? Já jsem umřel. Ano. Ne! Já ani to neskouším. Jo, to je ten negr. Piča, já jsem si toho nebyl. Co jsi kurva udělal? Jo, tak... Já jsem si toho nevšiml, vole. Já jsem to zapomněl, že to tu je. No však já taky, vole, já úplně, jo, vole, a všiml jsem si toho, až mě to, vole, škrtalo o nos, vole. Hej kámo, já jsem se dostal spavnul u toho. A však tady nic není ani. Kurva! Já jsem dropnul na špatné místo. Ty debile, já jsem to chtěl použít. Na co? Já nevím. Už jsou tady kombajni. Farming Simulator, počal. And I've got Gordon Freeman with me. Ten Vortigel vypadá jak Vojty, vole. Ty vole, kámo, kolik to vydrží, ty vole? No, běž už dolů, ty pičo! Do piči! Čau to auto. Do piči! Pičo, do přímo do bojové, ty vole, řavy mě to mrtvé. Mrde. Piča! Letěl jsem až do armie. Kámošek, je to nezabít ty antiliony ani na ránu revolverem. To je rukama. To si plete. To prostě neumírá, vole. Ty vole, ani nesmíte umřít. Už to nejde, pojď za mnou. Pojď. Ne, pojďte za mnou, sem. Jo. A teď nebo... No to je čurák! Je chargenu! To je chcánka, pak já ty svůj, on tě zabil úplně stejně jak mě. Bacha, ne, Bacha, chargeuje. Vy jste kokoti! Ty přestaň full reloadovat do píče! Ne! Se to proběhlo, dělej. No pojďte. Jenom tady to musíme rychle. Tak mi řekněte, co máme dělat. Pičo, co? Hej, přestaňte se mi tam. Počkej. Ne! Lečí ten granát! Běžte, já vás podkryju. Co? Aha.
Hand is in the air. Why am I not surprised? Já jsem to vůbec, jako, legit jsem to vůbec nečekal. What a way to go. Do piči! Neumírej, neumírej. To level. Sám? Jo. Pičo, co můj? Máš ho ve dvozích, máš ho ve dvozích. Tady kabru, vole. Daj granada! Kropě! Normandie! No Jo, to ale je teď jsme na straně Německa, kurva! nastavení, jaký paintball. Za vůdce! Za rakouského malíře! Jež, ale to... Co, kurva? No on prostě se skočí, a ne, že se skočí na kraj, on skočí dolů prostě, vole. Čekám teď. Tady. Ty pičo, kam letí, vole? Nedostane. Kde je? Letí druhá! Je moc daleko, to ani nestřílí. Co kurva zabila? Co jsi prdel? To je jak nás zamordovalo, vole. Kámo! Krávo. Kam běžíš? Neběží úplně pryč, kámo. Dad, are you all right? Dad. No, we're not leaving you. I think I can reach portal to get us out of here. I talked to Dr. Ček, nemoví kde jde, vole. was almost working again. If he's managed to repair it, Ček, ty tady. Rozbil úplně. Ček je tady. Ne! Pane, střílej po mně, Já vole. jsem nechtěl, ale legit. Marke, je tam kombajn. Ty jsi šnek. Já jsem si těch kombajn reálně vůbec nevšiml. Kála jí na střípu. Ne! Což se na... Zase, vole. Do piči. A tak ještě se ty jsi nechal zabít od headcraba. Ale To se. je úplně marný, to není možné. A můžeš tady přestat furt házet ty granáty, ty chuju, vole. Ty jsi taky víš, prostě. Furt tady bude házet ty granáty, jo. Vole, jsi zabil 4 headcrabby aspoň díky tomu. Jo, ale protože první 2 hodíš do té šachty. Chápeš to? Very nice. No co meček? Ale to nebylo na schvál, ty jsi mi vlez do rány. Míry. Můžeš přestat. A to bylo zase stejný případ. Počkej, hard granáty neprohodím, že? Počkej, já jsem špatný mířil.
Ne, neprohodíš. Nebo prohodíš, ale nemá to efekt. Nebo má to efekt, ale nemá to efekt na ten kafe. Nevěřím, nevěřím. Jo, Nice. To tam bylo to malé granátu. To jsem se mám dosral. Tak to mám vystřelit, jo. Moc hezké, moc hezké. Jaký to má range? Ty pičo to dá přes suma. Přes celku. Kámo. Já jsem si toho ani nedotkl. Ne, to jsem byl já. Zase nevím, co mě zabilo, ale... Pořád. Co mě zabilo? Oni jsou nahoře, aha. Skoč to. Super. To je retard, ten taos. Pičo. Už to. Vem si shotgunu nebo něco jiného. Fuck my ass. Zkus si postavit. Dobré, pek. Jo? Ach jo, vole. Ach jo. Však tam byla 2 mi... I hope that wasn't too bad for you. Don't worry about me, sweetheart. I see they set you free. Not Je mrtvý. Eli. Všichni jsou mrtví, Dave. Pičko! Co to? Já jsem tak myslel, že se to zabije. Ale, takže... Co? Až to nemůžu přelez prostě. Spread the word. Trusted you. Zabijo! Ne! Já myslím, že jste to viděl. Hans, ja. To je kokot. Pomozte mi odsud. Kámo, kámo, ty tam jedeš jak Neo. Kámo, co ti jebe? Pomůže mi! No. Yeah, like that. Yeah, aha. Co jsi dostal nahoru? Že, po schodech. Cestou po schodech. Ne! Ten tupcí, jo tady. Just a chill guy. Vole, dobrý tu barák, kamaráde. Cestou po schodech, po zvukoch. Já vím, nade mnou je schodiště, ale jak se tam dostat? Kámo, to ty bys Adam? neviděli. Barney ho ne! Barney ho ne! Ne! Chápu, že on
to tam furt je. Nice. Jděte! Dobrý, ty vole, tam, kámo, to jaký roztrtila na strašku. A od tebe taky, Paťo. Bude prostě dal rozsudek smrti nám obou. Kurva, už je tady zase. A bude hůř. Jak moc hůř, díky. What? What? Jak? Jak jsem umřel? Jak jsem umřel? Co se stalo? Jak to to odpaluje? Pravím. Držíš to a pravím. Že to jsem dělal. Jo, ale já jsem ti to asi hodil, jak jsem ti to hodil na tebe zpátky tou Gravity Gunou, tak ti to poslechlo až potom. To udělal! Proč máme jenom pistoli a Gravity Gunu? Já jsem zapnul hardcore mod, víš co? To je debil. Já si udělám taky, vole, prostě jenom. Na zbraně. Neber je! Jo. Ne! Já letím! Já letím! Kurva! Poslední Petra, vypadněte, než vás k sobě dveš. Kámo, jak?